dílů premiérové třetí řady, po které bude následovat stejný počet dílů řady čtvrté. Hlavním hrdinou není nikdo jiný než samotný Superman, který si nás pozemšťany naprosto získal, což moc dobře ví Jakub Netl a rozhodně si to nenechá pro sebe. Takhle vypadá dětství budoucí legendy neohroženého Supermana. Na zemi přistál po explozi rodné planety Krypton. Teď se jmenuje Clark Kent, žije s adoptivními rodiči v městečku Smallville a rozhodně to nemá lehké. Musí se vyrovnávat se svými nadpřirozenými schopnostmi. Aby neohrožoval ostatní, potají utíká do města Metropolis. Clarku, jsi to ty? Vrať se domů. V novém domově si užívá volnosti. Prsten s červeným kryptonitem z Clarka udělá pořádného lumpa. Obráží noční kluby, vykrádá bankomaty, bez nejmenších problémů vyloupí i banku. Je pod strachem města. Brzy ho osloví šéf podsvětí. Mám vykrást Lionela Luthora. Je to snad problém? Ne. To udělám s chutí. Clarkovi přátelé ve Smallville nevěří, že se tolik změnil. Podle novinových článků tuší, že je to on, ale nevědí, kde ho hledat. Zpátky ho chce dostat hlavně Lana, která Clarka miluje. Nakonec ho najde nadějná novinářka Chloe. Clarku, Lana je zoufalá a tví rodiče přijdou o farmu. Mně je to fuk, stejně se tam nevrátím. Seriál Smallville se řadí k hromadě děl, kde je hlavní postavou jedna z největších komiksových ikon, Superman. Tenhle neohrožený svalovec byl historicky prvním opravdovým superhrdinou. Objevil se v roce 1938, takže ještě mohl za druhé své války bojovat proti náckům a po druhé se té válce bojovat proti komunistům. A vlastně funguje až do dneška. Novinář, který se ve vteřině promění v létajícího chlapíka, se v Americe brzy stal idolem. Vyšly stovky jeho komiksových příběhů. Po celém světě ho proslavil hlavně film z roku 1978 s Christopherem Reevem v hlavní roli. Ten obrázek zná skoro každý. Lidem hrozí velké nebezpečí. Správný novinář ze sebe strhává své normální oblečení a okamžitě jim vyráží na pomoc. Superman představuje posledního klasického amerického hrdinu. Člověka, který žije normálním životem a který se v okamžiku nebezpečí postaví na správnou stranu a zakročí. Pro lidi je symbolem skutečného superhrdiny, který je vždycky ochrání. Úspěch mu zajišťuje také vysoká úroveň vydávaných příběhů. Autoři, kteří píšou Superman, většinou ty nejlepší, kteří se tam oboje najdou. Dělat Superman je poměrně prestižní záležitost. Muž z oceli, jak se Supermanovi přezdívá, přerostl v opravdový fenomén. Kromě komiksů se jeho postava objevuje v rozhlasových pořadech, muzikálech, televizních seriálech a počítačových hrách. Každý film a seriál má i svůj zástup fanoušků. Ani Smallville není výjimkou. Ti čeští si vytvořili vlastní webové stránky a pořádají pravidelné srazy. Teď se dočkali české premiéry třetí řady úspěšného seriálu. Jeho hlavního hrdinu Clarka Kenta, kterého hraje Tom Welling, čeká těžké rozhodování. Zůstane na straně zločinu, nebo ho přátelé přesvědčí, aby se vrátil na správnou cestu. Odpověď začne odkrývat první díl nové série už v pondělí krátce po 15. hodině.